Ahoj, mám tady pro vás jednu vánoční soutěž. Bude se soutěžit o rohové úhelníky, o jeden pár rohových úhelníků a k ním přidám tyto čtyři svirky. Kdyby vás zajímalo, jak jsem tyto úhelníky vyráběl, tak je najdete na mém YouTube kanálu, kde tam mám také video, jak je vlastně vyrábím. Jsou tam u toho i napsané nějaké parametry, co všechno s nimi je možné udělat. A teď vám řeknu pravidla soutěže. Pravidla budou velice jednoduchá. Přednedávnem jsem renovoval pilu pásovou a tak mi napadlo tu otázku směřovat právě k té pile. A ta otázka zní, jakou rychlost má pilový pás a uvedete mi v metrech za minutu a stačí uvést vaši odpověď do komentáře pod toto video. Každá odpověď by měla být unikátní, takže podívejte se na předchozí typy po případě a snažte se opravdu vymyslet svoje unikátní číslo. Já potom toho 8. ledna, až budu dělat vyhodnocení této soutěže, tak vám ukážu přesný výpočet, k čemu jsem já dospěl a jakou rychlost má pásová pila. Takže užijte si svátky, a nezapomeňte soutěžit. Když tak toto video nasdílejte i na vaše sociální sítě, ať se dostane mezi co nejvíce lidí. Kdyby náhodou ještě mi napadlo, kdybyste si chtěli vyrobit, tak i nabízím plány, zde uvádím odkaz a jsou zdarma, takže můžete si je i doma vyrobit. Mějte se hezky, přeji vám hezké svátky, nezapomeňte odebírat kanál a zatím čau. Thank you.